přímo ceny. Bude toho moc. To nějak unesu, ne? Aby jsme mu to všichni mohli psát. Tak pozor. Jako první gratuluje společnost Finep. Lenka Homolková, Jan Zachariáš. A je to poukázka na byt na nové hartě v hodnotě 5 milionů. Děkuji. Další klíčky od vozu Toyota za 1 000 000 korun. Ti teď přichází předat Pavel Zákora, marketingový manažer, a Jiří Maláček, produktový specialista pro model RAV 4. To je to je tvoje, Vladko. Další 4 luxusní zájezdy v hodnotě 6 000 korun. Přichází předat zástupce cestovní kanceláře Sunny Days, produkt manažer Lucie Lenochová. Vladko, tady jsou ty slíbený zájezdy. Děkuji, moc krát. Další dar. Šek na elektroniku značky Panasonic za 500 000. Děkuji. Předává marketingový ředitel této společnosti Károly Duhás. I to je tvoje, Vladko. A další, vidím Dalinku Rolincovou, československá zpěvačka. Zástupkyně Diesel. Oblečení za 300 000. Děkuji. Vlado, 300 000 ahoj. Samozřejmě, oblečení v téhle hodnotě. Aha. A pozor. Děkujem velmi pěkně. Děkujem. Vladko, a teď poslouchej. Teď jde o plat 3,6 milionů. Korun, roční plat manažera. Je to tvoje, věř mi to. Martin Dvořák, generální ředitel televize Prima. Ne, fakt ne. 3 600 000. Díky. Děkuji. Ty máš kapesník nahoru. Kapesník. Máte někdo kapesník, prosím vás pěkně. Přinese nám někdo kapesník, rychle, honem. Máš kapesník, výborně, kapesník pro tebe. To až neuvěřitelný. Tohle všechno pro Vladka, ale protože vím, jak ti třeba malinko udělat takhle malou, ale lidskou radost. Vlasta Korec, Libor Bouček, tvoje křeslo! Tak to jo, to je dobrý. Tady je! Děkuju. Ještě mám sedět. Vám všem bychom strašně chtěli poděkovat. Vlastíku, tobě moc děkuju. Libore, dík za noční show. Všichni makali na 100%, celý tým. Máme vítěze, všechny ceny dostal. Mějte moc hezký večer a moc vám děkuju, že jste mě podpořili. Tak jo. Ahoj, děkuju. Děkuju, děkuju moc. Děkuju, tak děkuju. Oh, meu Deus!
jsem si vyšel, že jsem si vzpomněl malý chvíle. To je v skýně. Ahoj, mami. Dobré, mami, dobré. Kde je Irenko? Já vím. A pak já nevím, co mám dělat. Já jsem teda na prdeli. Ale tohle. Uf.